Abyste poslal k námi bohel. Pozor! Vítaj vrát! Pozdět veď! Nastoupili k vyprání
Vážené dámy a pánové, vážení hosté, jsem podplukovník Václav Parvácek, jsem velitel 26. dělostřeleckého oddílu a z pověření velitele posádky budu řídit dnešní přísahu. Dámy a pánové, hosté, vojáci, zahajuji slavnostní nástup vykonání vojenské přísahy v posádce Janovice nad Úhlavou. Úvodem vítám čestné hosty na tribuně, a to vedoucího referátu obrany a ochrany okresního úřadu, pana inženýra Kapustu, zástupce velitele 2. mechanizované brigády, pana podplukovníka Kutného, zástupce starosty obce Janovice, pana Utrubu, a náčelníka okresní vojenské správy v Klatovech, pana podplukovníka Polačika, za klub vojenských důchodců Janovice pana Poláka, další hosty, mezi nimi velitele útvaru posádky Janovice. Samozřejmě vítám zejména vás, rodiče, manželky, snoubenky a všechny známé a blízké našich vojáků základní výcviku, kteří jsme se v tento den sjeli z různých koutů naší země. Vaši synové, dnes již vojáci budou za několik okamžiků přísahat věrnost své vlasti České republice. Je to akt významný, kdy mladí muži před širokou veřejností prakticky na celý život přísahají připravenost bránit svoji zem, svoji rodinu, svůj domov, včetně slibu, že jsou připraveni nasadit i svůj život. Útvar